V Litoměřickém hradu byla v pondělí slavnostně představena kolekce 14 královských vín. Pít se bude v královských městech při oslavách 700. výročí narození Karla IV. Po celý rok. Právě Karel IV. Nařídil pěstování vína v celém království českém a zasloužil se o rozkvět vinařství. Projektem Karel IV. Moudrý panovník a vinař cech českých vinařů vzdává otci vlasti hold. Myslíme si, že nám všem a v dnešní době obzvlášť leží hodně na srdci osud celého českého národa a domníváme se, že to víno by mohlo splnit takový ten spojovací prvek, který by nás dokázal propojit v té celkové atmosféře nedůvěry. Jestli se nám povede alespoň z části naplnit ten projekt, tak hlavním smyslem je to, abychom si uvědomili ty hluboké duchovní hodnoty toho vína, to, co nás vlastně propojuje s tou tradicí, s tou historií. Je spousta hodnot, které zbytečně opouštíme a ztrácíme tak smysl svého života. Je to možná trošku přehnané očekávání od toho projektu, ale myslím si, že to krásné výročí 700. narození našeho milého panovníka Karla IV. Si žádné menší cíle nezaslouží. Pro Karla IV. Bylo víno zajímavým artiklem také z hlediska daní. Na svou dobu byl velmi pokrokovým panovníkem. Nepochybně to víno měl rád, jako katolík vnímal teda tu jeho spirituální rovinu, ta pro ně byla velice, velice důležitá, no ale byl to rozumný člověk, protože věděl, že ta města musí prosperovat a protože dokázal čekat, tak aby to vinařství mohlo začít prosperovat, tak udělil vlastně 12-leté daňové prázdniny a teprve poté, když se to ty vinice, které byly založeny na základě toho jeho nařízení, mohly rozvinout, tak teprve poté začal vybírat tu daň, ten perkrecht, to královské právo na ten desátek z toho vína. Kolekce královských vín obsahuje pouze vína té nejlepší kvality. Zahrnuje například rulanské bílé z Litoměřic, rulanské šedé z Mělníka i víno z Roudnice. Zájemci si láhve z této kolekce budou moci zakoupit například na plese Přátel vína, který v hradu proběhne už příští sobotu. Teď v únoru 27. v sobotu máme 5. ročník plesu Přátel vína, kde vlastně představíme kolekci královských vín. Lidé si budou moci to víno zakoupit, ochutnat, takže kromě příjemné hudby bandu Roztěpy Chouška vlastně i oslavíme toto výročí tímto způsobem. Ples Přátel vína ovšem není jedinou akcí, která Karla IV. V Litoměřicích připomene. 700. výročí jeho narození se bude ve městě slavit celý rok. Těšit se můžete například na kostýmované prohlídky města nebo přednášky historiků. V rámci projektu Cechu českých vinařů se bude navíc sadit vinná réva. Je tam potom naše zase tradiční akce Litoměřický hrozen, která zase je spojená s vínem a vlastně ve spolupráci s cechem českých vinařů, čili se to ponese zase v tomto duchu. Naše tradiční akce, jako jsou jarmarky, budou taky tímto způsobem ozřejmeny a budeme dělat i kostýmované prohlídky hradu. Prostě celý ten rok se ponese v tomto duchu, ale kromě toho samozřejmě budeme zahajovat turistickou sezónu a tu budeme vlastně mít to nové produkty v této turistické sezóně ve spolupráci s biskupstvím litoměřickým, s městem Terezín a se zahradou Čech. Takže myslím, že turista i občan se má na co těšit.